čas stišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na pátek po třetí neděli postní. Evangelium podle Marka, 12. kapitola, 28. až 34. verš. Přistoupil k němu jeden ze zákonníků, který slyšel jejich rozhovor a shledal, že jim dobře odpověděl. Zeptal se ho, které přikázání je první ze všech. Ježíš odpověděl, první je toto, slyš Izraeli, Hospodin, Bůh náš, jest jediný Pán. Miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, z celé své duše, z celé své mysli a z celé své síly. Druhé je toto, miluj svého bližního jako sám sebe. Většího přikázání nad tato dvě není. A řekl mu ten zákonník, správně mistře, podle pravdy jsi řekl, že jest jediný Bůh a že není jiného kromě něho. A milovat jej z celého srdce, z celého rozumu i z celé síly a milovat bližního jako sám sebe je víc, než přinášet Bohu oběti a dary. Když Ježíš viděl, že moudře odpověděl, řekl mu, nejsi daleko od Božího království. Potom se ho již nikdo otázat neodvážil. Každý člověk si ve svém životě klade otázku, co je pro mě to nejdůležitější? Takovou otázku si položil také učitel zákona. Které přikázání je nejdůležitější? Ježíš mu odpověděl, miluj Pána Boha celým svým srdcem a bližního svého jako sebe samého. Ježíš propojil ta přikázání. Jsou jako dvoukřídlé dveře. Když se otevře jedna půlka, tak se musí otevřít i druhá. Když se zavře jedna půlka, tak se zavře i druhá. Ježíš navíc učinil přikázání lásky k bližnímu svým přikázáním. To je mé přikázání. Milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nakonec si připomeňme slova svatého Augustína. Miluj a čiň, co chceš. A slova svatého Jana od kříže. Na konci života budeme souzeni z lásky. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Tomáš Krištof Pěchník. Farnost Tábor. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.